To je masakr. Masakr? Ne. Zdarec chalani, dáme taky nějaký vlogy, ne? Co? Ženský se na mě dívají jak na debila. Nejsou, jdu s dobou, selfie. Máš selfie tyč, jako ruku a takhle chodíš furt. Hoši, mám tady přistavený tu baru. Japonec kouká na Japonce, i když tohle už s Japonskem nemá nic společného. No. Což začalo mi tu něco chrastit, no, tak jen tak se chci kouknout. A napadlo mě, že jsem se v životě nedíval do gufru, jestli tam mám nějakou výbavu nebo něco. Mám tady gumiš podložkyš, kterou si chci umejt. Takže ji vytáhnu. To je krásně. Tu baru. Forester. Ty co ty tu, ty kurvo? A ven. A ven. Jestli mě to kusne. Dobrý. Tak, koukneme, jestli máme rezervu. Ty vole, háček. Hele, tohle Volkswagen považoval za inovaci, ty vole, když to dal do čtyřkovýho Golfa, nebo kam to dal. Rezervu máme hezkou, sice jinou. Doufám, že rozměrově stejnou. Pumpička Vesta. Epický, ale nic víc tady není. Ty vole, dokonce tam díra až ven, ty vole. Tak už vím, kudy mi sem tekla voda, vole. No, ty krávo. Kapsa jedna. Prázdná. Kapsa dvě. Co to je? Trouhelník. Tak do prdele. Kapsa tři. Hezky pěkně. Kabely. Trubka, klíč, další trouhelník, und hever, jenomže k heveru není tyčka. Au, tyčka je tady, vole. Epický. No, takže já mám vlastně všechno. Tak já si to zvednu a když tam najdu něco divného, tak vám to ukážu. Asi si to rovnou umeju, protože s tím zítra chci točit speciál k 5000. Horko, dusno, hnus, kopec. Kurva, kdo to je? Někdo mi volá. Co, opakuj to? Podej mi prosím to světlo. No už to jde. Tohle? Vyděrač. Světlo na škodovce jsou tady. No, něco tam žourá. No, co svítí? Jo, tak to svítí. A to parkovat to jde, jo? Jo. J-Hodova kočko. J-Hodova kočko. J-Hodova kočko. Pozdrav J-Hoda. Ahoj J-Hore. Ahoj, že hore. Toto je vtipné, hoši. To je guma z naší 130. A ona je stejně velká jako 15, co mám, nebo to jsou 16. 16, co mám na Forestrovi. No, už to je takový poznatek, no. Kdyby je někdo chtěl, tak si je za stovku odvezte. Mají vzorek na dojetí. Já už tě nechcu. Kurva, říkám, že tě nechcu. No nic, hoši, po tom, co jsem dělal komplet zadek, hodně, hodně předběžně, jsem udělal pakny i destičky, tak samozřejmě zjistím, co.
Tady upozorňovací zobáček mi začal vrzat. Tak, zaplnila se mi paměťovka, už jsem tu znova. Nevím, kde jsem skončil. Tady to je prostě upozorňovací zobáček. Pane Serinka. Já mu můžu zavolat rovno. Tak já jsem to vypígloval na zítřejší natáčení. Abych to mohl zase zasrat. Zítra.